u pasažérů, kteří budou mít pozitivní tedy tu informaci o tom, že byli 42 dnů před příletem do České republiky v těchto zemích, tak ti by se v rámci pražského ruzyňského letiště měli dostavit na pracoviště, kde budou zaměstnanci tedy orgánů ochrany veřejného zdraví, kteří zkontrolují teplotu těchto pacientů, provedou velmi důkladný pohovor se zaměřením právě na rizika a případně poučí tyto pasažéry, co dál dělat v případě, že vyhodnotí riziko jako vysoké, mohou rozhodnout o zahájení observační hospitalizace. Trošičku komplikovanější to bude na letištích mimo Prahu, protože tam nebude vytvořeno i vzhledem k počtům to specializované letiště, ale zastoupí to orgány krajských hygienických stanic. To znamená, v případě, že takovýto pasažér tam bude, tak dostane kontakt na krajské hygienické stanice a ti se s ním spojí, respektive on se spojí s nimi. Trošičku se ta situace bude rozvíjet časově jinak u českých společností, tedy u ČSA a Travel Service. Ti dostali už teď vlastně ty příslušné příletové karty. U zahraničních společností, kteří létají na letiště Praha-Ruzyně a dle informací našeho týmu nebyli schopni jaksi elektronicky zajistit to, že když elektronicky dostanou formulář té příletové karty, tak to sami nevytisknou v dostatečných počtech, takže tam se to opozdí, řekněme, o několik málo dní, kdy po příletu dostanou tyto příletové karty, jejich vytištění zajistíme my. Do té doby to bude prováděno vlastně ústní informací a zase screeningem těch rizikových pacientů. Děkuji.